čus lidi, je tu dneska Fex. Jdu na to a vy víte moc dobře na co. Čus lidi, je tu dneska Fex a já vás vítám u toaleťákové challenge. Předem musím poděkovat Nejfejkovi za to, že mě označil, takže díky moc Nejfe a já si myslím, že jdeme na to. Aby jsme nepoškodili papír toaletní. Nesmějte se mi za to, jak to otvírám. Jsem amatér v otvírání. Tak. Začneme od krku. Jo, ono se to utrhlo. Kurně. Ale voní hezky. Jo, dobrý, tak jedem. Já se bojím. Ne. To se utrhne. To se utrhlo. Ne, kurně. Ne, nebojte, já to zařídím. Já tomu... to fakt voní. To... Já se bojím, aby se to neroztrhlo. Já to chci mít. Tak. Jo, dobrý. A už. Hej, to je normálně, to je vynález. Došlo ti vlastně, že v zimě, no lidi, když nemáte peníze na šálu, tak běžte prostě do supermarketu. Ty vole, v tom se blbě dejchá. Už se ti nedivím s tím šátkem. Jak to máš těžký. No, když lidi nemáte peníze v zimě, tak běžte do supermarketu a můžete si tam koupit vlastně... to je hnus. Můžete si tam koupit to, takhle toaletní papír. Můžete si ho takhle potom obalit. Obalíte si to a už vám nebude zima, jo? V tom je ta pointa. Teď by mě zajímalo, jak to vypadá takhle. Jenom kšiltovka jde vidět, tak jdeme aj na hlavu. Teď se nám to utrhlo, tak zkusíme poslepu. Je fakt hnusně, je tady teplo. Hej, zvenku je zrovna pařák jak svině a teď já se tady pařím ještě do toho. Ty krávo, v tom se dýchá blbě, vole. Hej, to nevíš, kde na ten kšilt. Jde na ten kšilt, honem. A ty mě zklamal, že to neudělá, jo? Měl bych mít skoro všechno zabalený. Já fakt nevím, jak to vypadá vůbec, tak. Nevím, nějak prostě to udělám. A já nechci, aby to šlo vidět, ten kšilt. Já už nevím, na jakou stranu mám motat, co mě to urvalo, ne? Tak já to namrdnu. Namrdáme to sem. Tak to je všechno. Vidíte, rulička je prázdná. Můžu... To je všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Ještě jednou Nejfe, díky za označení a budu nominovat, budu pokračovat v této. Já už nechci šátek, nechtěl bych mít šátek, fakt ne. No a budu pokračovat v této nominaci a nominuju 3 lidi. Mám je napsaný tady na mobilu, takže já nic nevidím. Je tam to napsaný. Já to teda poruším a podívám se. Ahoj. Takže nominuju Honzu Šerifa, Dave 446, Fear Videos, Dannyho z kanálu Danny Time. Tak to je všechno a ten kšilt jsem neobalil, což mě docela sere, ale nevadí, ty vole, to je jak v sauně. Je dneska poslední den prázdnin, takže je upřímnou soustrast všem, kteří jdete zítra do školy, ale zas těšte se na kámoše a na přestávky aspoň, mějte se nejlíp, doufám, že jste si prázdniny užili. Doufám, že jste si užili tohle video. Nezapomeňte hodit like a odběr pro více videí. A mějte se nejlíp lidi a mějte se nejlíp a čus, dneska Fex.